Takže čuste lidi, tohle to si nevšimněte, to je jen tady. Tak trochu posunu kameru. Tak. Čuste lidi, vidíte. Pardon za všechno tyhle ty kraviny, jo, takže jedeme odzova. Takže čuste lidi, víte to tady toho videa. Toto video není zase zvláštní až na to, že se mi popírala kvůli nechty. Co ta druhá strana je dobrá. A tady tyčka. Takže já už jsem dlouho nenatáčela videa, tak jsem se rozhodla, že ho natočím. A teda jsou to takový nový pečopáce, možná tady nebudu moc vidět. Je taková tmavá srnka a možná budu kašlat, protože jsem nemocná. Jo, slyšeli jste kašlu? Když tak, tenhle lak jsem si to svědět nalakovala, ale to už je jen. To jsem asi neměla. No jenom. Takže přivítejte novou královnu Cadence. Takže Cadence, přezdívka, ale jmenuje se Pavel Michaela, tady to musím nějak nabarvit. Která má takovou korunku hezkou se hvězdou a náhrdelník. Tady je ta kočka, která je na magnet, nějak se ji nezvěděla, dostala jsem ji od své kamarádky. Ono to vypadá jako, že to není pravý LPS, že nemá tu značku, ale ona se mu prý nějak smazala. Ale hádám, že ji měl asi tak, tady někde, takhle. Jde to i vidět. A je to pravý teda pečopák. Takže druhý pečopák je teda Nightmare Moon. Je to taková srnka, takže tady má tlustý černý pruh, černý oči, v nich tečky a je to teda můj první nakostýmovaný pečopák, takže jsem za to i ráda. Teda má takovou možličku, spíš to byla koruna. Nějaký princezny, to se tam dostala, tady tenhle ten skvělej cool náramek. Takže to asi bylo všechno. Za chvíli natočím celou svou sbírku a svoje baráky, to už tady vidíte vzadu. Možná. Takhle, taky to tady vypadá. Zatím nic moc, tady jsou zatím jenom moje obrázky, které jsem kreslila, ty taky ukážu ve videjku. A tady mám nějaký pečopák a tady jsou baráky. Tak teda asi si říkáte, kde to bydlím. Jako bydlím v paneláku, tu jo. Ale bydlím tady v Karlových Varech, přímo v tom městě. A tam vzadu je arena, myslím, že ono tam nejde moc vidět, ale tam vzadu je arena. Takže se můžete přijet, protože mi jenom kamarádka říkala, že tady bude kapela Slza na výročí prostě otevření lázní, takže se můžete přijet a zatím ahoj a za chvíli se uvidíme v dalším videjku, takže vaše Sára a ahoj!